Ježiši, kulka. Výborně. Výborně. A jdeme na druhou stranu, Jokinko. Pojď. Jdeme. Joký. Honem. No pojď. Honem, poběž ke mně rychle. Honem, nebo ti uteču. Šup. Ta je šikula. Výborně. Pašák. A stůj. Stůj. Dobře. A jdeme, Joký. Šikula, jdeme hezky. A stůj. Výborně, jdeme. Jokinko, pojď. Jdeme. Joký. Honem, pověš a rychle jdeme zase, šup. Šup. Výborně, hodná holka. Jdeme hezky. Jdeme hezky, ano. Ty jsi šikovná princezna.